začínal jsem vlastně v Třebíči, mohlo mi mít tak 4-5 let asi. Chodil jsem s dědou, s rodičema každý ráno, za to je docela obdivu, že se mnou stávali, že měli strpení se mnou takovýhle. Ale jako bylo to v Třebíči, jakoby, no, když mi bylo 5 let. Ubavilo mě to, že to je v rodině, takže i kdyby mě to nebavilo, tak tam prostě budu chodit. Ale jako bavilo mě to, přirostlo mi to k srdci a baví mě to doteď. Hrával jsem fotbal, z začátku vlastně jsem to kombinoval s hokejem do nějakých, to bych asi kecal, do 12 let, myslím tak. Pak jsem se musel rozhodnout, takže vlastně zvítězil hokej tím, že hokejová rodina, takže určitě hokej. A jinak si rád zahraju tenis, to mě taky baví, a to je a počítačové hry třeba, taky koníček takovej. Teďka momentálně se věnuju přítelkyni, když nejsem zrovna na zimáku, ale to, chodíme hodně rádi do kina, to nás baví, kino, super, a jinak to je asi všechno, no. Nejoblíbenější spoluhráč, tak to asi určitě jeden z nich bude Roman Will, protože je hrozně hodný kluk a dá se s ním pokecat o všem, mimo hokej, o hokej, takže takhle, a jinak nemám problém s žádnýma klukama v kamenečení, jsou v pohodě, takže bych zařadil i jako úplně všechny jako mezi nejlepší kamarády a spoluhráče. To mám určitě, to má asi každý, si myslím, hokej, ale to se neříká. No, já si myslím, že hodně právě, to se nedá vyjmenovat možná. Vždycky jsem hrál s 27, ale pak jsem vlastně přišel do mládežnických reprezentací, kde už to bylo zabraný, takže jsem začal hrát s 24 a tu jsem začal hrát kvůli tomu, že jsem se vlastně 24. června narodil.